No, vítáme vás na Habaňůře. Narodil se Čokopár. A kdo nezaspívá čokoledu, tak nedostane dárek. Narodil se Čokopár, vesel se. Já se normálně obávám, co to je. A je. A to normálně roztrhám. Ty vole, to smrdí. Ne, to je hovno. Ty ne, jděte do prdele. Ne, neboj, nic na tebe nevybampne. Físám. Ne, ty vole, ty mě do toho strčíš hlavu. Já ti do toho nestačím. Ne, tak já budu stát. Hej, jděte všichni tam někam do prdele. Ty vole. Ne, seru na to. To dělá na blbý straně ten ocas. Otevři to, co tam je. On zase zlomil. Ne, nechci nikdy. Hej, ale doufám, že to není součást té sázky. Toho Jdi do prdele, já to prostě odevírat nebudu. Nebo, je to tvůj dárek. Ne, to tvůj dárek. No, dej dáte chlebíčky, prosím. To je kreten. V tomhle spokoji já prostě nespím. Ne, my všichni takový prasata nejsme.